Dáme si ďalšiu hru, ktorá sa volá Zvukové efekty. A aby sme to trochu prestriedali, tak budem celkom rád, keby ste si zahrali túto hru vy dvaja, to znamená Luky a Majko. Téma znie... V Márnici patológ ukazuje mŕtvolu vyšetrovateľovi. Cože ja? Ale pozor, potrebujeme... už sa slečna hlási, dobre. Potrebujeme niekoho z hľadiska, som chcel povedať, na tieto zvukové efekty. Náš Indián, ktorého touto cestou predstavujem, vám vysvetlí, že čo budete musieť robiť. A vysvetlí, že ktoré sú to klávesy. Sú to klávesy nášho hudobníka. Sú to klávesy nášho hudobníka, ktorého by som rád práve touto cestou predstavil. Volá sa Marian Čurko a dnes je tu za čo? Náčelník de Čurka. A teda touto cestou predstavíme mladú slečnu, prepáčte, ako sa voláte? Simonku, ktorá nám bude robiť a pomáhať vyrábať zvukové efekty práve v tejto hre, ktorá nesie názov Zvukové efekty. Dobre. Počúvajte, ja len, keby... Čisto teoreticky ten telefon, keby ste vedeli urvať nejaký z kancelárie riaditeľa štúdia L plus S, tak by bolo celkom. Prosím? Prosím? No. Ty kokso. Počkej, len aby som teda sa zorientoval, lebo fakt netuším, kto je... Fakt netuším, kto je vyšetrovateľ v tomto momente. To ani my sa dozvieme. OK, nech sa páči, začíname hrať hru Zvukové efekty v tejto chvíli. Tá je spotená. No, ešte si jedenkrát reznem a pôjdem na obed. Hovorili ste niečo? Asi... Nevíte sa! Jsem šéf-inspektor Kluzo ze Sirete a mám zde velice důležité jednání. Predpokladám, že so mnou a nie s ňou. Odpadl mi kámen ze srdce. Tak prosím, co jste zjistili? Co provedlo šetření v tomhle případě? No, zatiaľ neviem, ešte sme ho nenarezali. Prepáčte, mám hovor. Áno? Áno. Pardon, aj vedľajší hovor mám. My to tu teraz máme celé poprepájané. Áno. Áno, ja vás spojím. Není za čo. Tak venujme sa tomu, čo sme chceli, áno? Není vám podezřelé, že mrtvý nebo mrtvá zůstala ve sedící poloze? Ne, neviem, tak to ju priniesli, ja ju mám iba narezať, potom idem na obed. Tak, prosím. Čo to čruplo? Posmrtný krč. Ano, křeče bývají posmrtné. Ale ještě to dejchá. To sú posledné výfuky. Je to zajímavý případ. Tak. Prosím vás, kde mám brýle? Ste mě nalekal nejako. Daj dolu. No, výborně. A už to není funkční. Se vám to rozletělo.
Je zajímavé, že ta mrtvola vypadá jak žena, ale má hedvábný plnovous. Co to tady máte, šílenče, za zvěřinec? To je obědná pauza, dneska je hovezie. Znělo to jako kůzle. Alebo. Máme dneska jednotku a dvojku, já jsem si urazil dukatové buchtičky. Kdy podle vás nastala smrt? Už že řeřete? Ano, očami mám tu také laserové oči. Teraz moderná technologie, právě proto jsem si opravoval ty brýle. Řeřete očima. A co vidíte? Popište nám to. Co to bylo? Jela s kuněm. Cože? Teda s koňom išla... S koněm išla, jela s kuněm. Jela s kuněm. Jela s kuněm je ta osoba. A takhle se třásla. Pak ji kůň uhodil. Ale já nevím, co tam dělala ta ovce. Možná jsou to ovčí kýhně. Taky jsem si myslel tohle sto. To nevíme, to bych se na to jako podíval. No tak se podívejte. Já vám to zase nařežu. No vidíte, už to nefunguje, je oběd. Tak co, počkáme? Počkáme. No. A jinak, jak se vede? Zavřem okno, je tu trošku zima. No. Je tady hodně provětráno. Takže. Ano. Po krátké pauze vracíme se k případu. Ano. Teď to nebyl já. No to jsou malý pláště. Takže. Jaký je důvod úmrtí? Kůni uhodil, jela koněm, padla z koně. Jela koněm, spadla koněm, pak tam byla ta ovce, já nevím, co tam dělala. Asi šla jenom tak. No, to byla ona. A pak je to celé takové rozmazáno. Pán je z Moravy, že jo? Ano. No a pak... Děcka, nehrajte se s tím bumerangem! Za to! Ne, nehač to! Pak si všimneme tyhle ty kopyta. Ano? Jo. To jsou hezká kravská kopyta. Z telecí kůže. Z telecí kůže kravský kopyta. Byla přitom ovce a jela spadla z koně. Jela spadla z koně, byla uhoděna koněm, jelikož to vyplašili beran nebo ovce. Beran nebo ovce. Tenhle ten. Moment! A? A má kravská kopyta. Co z toho vyplývá? Co z toho vyplývá? No mně je zatím nic. No, že tady máte hezký zvěřinec. No tak jo, no tak jako... Tak si to nabrustá, jdem na to. Jo. Nebo mi čak krk. Jela s koněm. Jela s koněm, to je jako cela s koněm. Jela s